Vítáme vás u videonávodu pro informační systém GC úpravy. V tomto díle se seznámíme s funkcemi modulu bilance půdy. Tento modul slouží k hromadnému vyhodnocení právních důvodů užívání katastrálních parcel a jejich porovnání s půdními bloky všech uživatelů ve vašem regionu. Modul bilance vám pomůže vyhodnotit právní důvody užívání ke každému konkrétnímu bloku, identifikovat případné nedostatky ve smlouvách pod všemi vašimi půdními bloky, připravit precizní podklady pro evidenci náhradního užívání a směny půdy s konkurenčními subjekty, identifikovat parcely, které jsou na smlouvách zadány nedopatřením a do půdních bloků nezasahují vůbec, případně zasahují mimo blok větší části výměry a mohou být upraveny srážkou výměry. Nyní se seznámíme s postupem prvotního naplnění modulu bilance daty. Tento postup již nemusíte provádět, pokud máte modul bilance naplněn daty. V tomto případě stačí modul aktualizovat podle postupu v další kapitole. Veškeré údaje o dílech půdních bloků se stahují přímo v programu GC úpravy. Přes nabídku Soubor, Portál farmáře, zvolíte službu EPO Veřejné díly půdních bloků. Pro půdní bloky veřejného LPIS založte nový užívací vztah UV. Užívacích vztahů může být založeno více a můžete se mezi nimi přepínat vlevo dole v okně bilance. Tuto možnost využijí zejména větší skupiny podniků, kde je možné pro každý podnik mít vlastní bilanci. Dále určete rozsah katastrů pomocí ikony katastr. Je vhodné do bilance zařadit všechny katastrální území, kde váš podnik hospodaří. Tlačítkem Načíst spustíte prvotní import. Po něm nastavte parametry bilance. Funkce je dostupná v pravé nástrojové liště v okně bilance. Podle těchto parametrů bude poté probíhat automatické bilancování. Do parametrů zadejte vlastní IČO, číslo organizace z modulu smlouvy, většina podniků zadá jedničku, a kód uživatele půdních bloků dle LPIS. Všechny údaje určíte výběrem z číselníku. Nastavené parametry bilance nejlépe zobrazíte přes tlačítko Tisk parametrů bilance. Tyto parametry můžete v budoucnu kdykoliv upravit. Výpočet bilance spouštíte stejnojmenou funkcí. Třetím tlačítkem v pravé pomocné nástrojové liště v části bilance. Tímto tlačítkem si každý uživatel bilanci také aktualizuje dle své potřeby. Výpočet bilance probíhá ve frontě úloh v datovém centru. Vy zatím můžete v programu dále pracovat. O dokončení bilance budete informováni vyskakovacím oknem v pravém spodním rohu obrazovky nebo se podíváte do správce úloh. Kdy a jak často bilanci aktualizovat? Ideálně ji aktualizujte po importu katastrálních dat, po změnách hranic půdních bloků v LPIS a po zadání nových smluv. O datumu posledního výpočtu bilance jste vždy informováni na spodním stavovém řádku programu. Stručně si shrňme, z čeho bilance vlastně vychází. Vychází vždy z půdních bloků veřejného LPIS, které program automaticky stahuje k aktuálnímu datu. Dále vychází ze stavu katastrálních dat, která máte v programu nahraná. A v neposlední řadě z evidence platných smluv, které jsou v programu aktuálně pořízené. Díky modulu bilance máte i v dalších programových částech připravena užitečná data a vyhodnocení. Pojďme se s nimi v krátkosti seznámit. V mapě modulu katastr můžete jednoduše zobrazovat pozemky ve vlastnictví či spoluvlastnictví vaší firmy. V nastavení mapy můžete kdykoliv aktivovat na záložce parcely funkci vlastnictví a spoluvlastnictví. Program dokáže rozlišit vámi definovanou barvou veškeré pozemky, které vlastníte v podílu jedna jednina a odlišit od jakýchkoliv dalších spoluvlastnických podílů. V modulu smlouvy je k dispozici záložka užívání, kde je ihned dostupné vyhodnocení užívání konkrétní parcely a souhrn celé smlouvy a její bilance po půdních blocích. Otevřete záložku užívání. Zvolenou výchozí bilanci i datum posledního výpočtu program zobrazuje v okně.
V levé části je zobrazena bilance užívání označené parcely. Bilancí rozumíme výpočet překryvu parcel z bloky, ať vašimi či konkurenčními, případně informaci o tom, jaká výměra spadá zcela mimo bloky. V levé spodní části je dostupná bilance celé smlouvy. V pravé části je mapové okno s přehledem vlastních i konkurenčních bloků. Pokud se rozhodnete měnit výměru parcel na smlouvách dle užívané či neužívané výměry, slouží k tomu tlačítko tužky. Přenese neužívanou výměru do políčka Změna výměry do poznámky, můžete přidat popis, například mimo LPIS. Nyní již přejdeme přímo do okna modulu bilance. To má v horní nástrojové liště funkce, podle kterých nabízí požadovaná vyhodnocení. Nyní si je projdeme. Spodní parcely. Tento pohled je vhodný, pokud vás zajímají právní důvody užívání parcel z konkrétního půdního bloku. Program zde nabízí přehled jednotlivých katastrálních parcel v označeném bloku. U každé parcely jsou základní katastrální údaje. Určená tzv. Grafická výměra, což je překryvná výměra, která zasahuje do půdního bloku. U každé parcely jsou dále vyhodnoceny případné vazby na modul smlouvy. Ve sloupci PDU, právní důvod užívání, jsou vyznačeny příznakem N1 a N2, evidované nájemní či podnájemní smlouvy. Ve sloupci VL, vlastnictví, je vyznačeno příznakem VL vlastnictví či SV spoluvlastnictví. Ve spodní části je poté zobrazen vlastník parcely či vazba na uzavřenou smlouvu v modulu smlouvy. Přes pravé tlačítko myši přejdete na konkrétní parcelu do katastru nebo otevřete požadovanou smlouvu v modulu smlouvy. Nyní přejdeme na druhý režim modulu bilance. Tento zobrazí sumární vyhodnocení a statistiky celé zpracované bilance. Výpočet tedy zahrnuje celý podnik a jeho okolí, všechny katastry a bloky všech zemědělců v nich. Nástrojová lišta u pravého okraje okna bilance obsahuje základní a doplňkové funkce. První dvě tlačítka slouží k nastavení a kontrole parametrů bilance, třetím tlačítkem bilanci aktualizujete a při jednotlivých vyhodnoceních můžete poté parcely zobrazovat v navigační tabulce, tisknout, exportovat do Excelu či zobrazit v mapě. Nyní se pojďme podívat na nejdůležitější výstupy bilance. První je sestava bez vlastnictví nebo smluv pod vlastními bloky. Tuto sestavu použijete ve chvíli, kdy si přejete zkontrolovat právní důvody užívání na parcely pod vašimi půdními bloky. Sestavu můžete také použít pro ověření podkladů, které vám v rámci řešení směny poskytuje druhá konkurenční strana. Sestava obsahuje veškeré parcely, které zasahují do vašich půdních bloků, ale nemáte k ním právní důvod užívání. Je řazena po katastrech a po listech vlastnictví. Obsahuje vždy přehled parcel listu vlastnictví, které užíváte bez právního důvodu užívání, i s překryvnou výměrou, která popisuje zásah do vašich půdních bloků. U každého listu vlastnictví se poté vyhodnotí důvod, proč je v této skupině pozemků a zaeviduje se požadované řešení dle příkladu dále. Problém? Hospodaříte na pozemku ve vlastnictví nebo nájmu konkurenčního subjektu. Řešení? Začít evidovat směnu s konkurencí v modulu smlouvy. Zadáte platnou smlouvu, která může být pro lepší přehlednost zařazena do speciálního střediska směny a tyto směnné smlouvy mohou být oceněny částkou 0. Problém? Chyba ve smlouvách. Hospodaříte na pozemku, který se zapomnělo do smluv zadat. Řešení? Doplnit do smluv klasickým pořízením či opravou smlouvy. Problém? Zemřelý nebo nekomunikující vlastník. Řešení? Zadejte smlouvu na dobu neurčitou s výpovědní lhůtou 1 rok a zašlete nájem. Vznikne tzv. Konkludentní smlouva. Nebo označte takovou smlouvu jako platnou a osobě zadejte příznak
pozastavená platba. Dalším velmi důležitým výstupem je sestava vlastnictví a smlouvy pod cizími bloky. Tato sestava obsahuje veškeré parcely, které užívají konkurenční podniky v okolí, ale k nimž máte právní důvody užívání vy. Sestava je řazena po jednotlivých konkurenčních uživatelích a obsahuje přehled všech parcel napříč více katastry. Tato sestava může být podkladem pro uzavření směnné smlouvy, kterou lze zaevidovat i do modulu smlouvy. Pro konkrétní jednání s jedním subjektem je možné vyvolat sestavu jen pro konkrétní požadovaný subjekt. Poslední důležité výstupy jsou parcely částečně nebo zcela mimo bloky. Tyto sestavy využijete pro kontrolu uzavřených smluv. Můžete smlouvy případně revidovat a nežádoucí parcely z nich vyjmout nebo upravit jejich výměru. U této kategorie je vhodné použít funkci navigace a zaměřit se především na parcely s větší výměrou a ty si ihned přepnout do katastru a ověřit v mapě. To, že je parcela mimo LPIS, ještě nemusí znamenat, že je ve smlouvě nechcete. Může se jednat například o parcelu ve středisku či důležitou příjezdovou cestu a jiné. Samozřejmě zde můžete najít i historicky pořízené parcely, které jsou pod smlouvami a mimo LPIS jsou zcela prokazatelně. Zejména při aktuální výši pachtu může být ale na pořadu dne takové parcely ze smluv vyřadit. To však bude vyžadovat podpis nového dodatku smlouvy. Obdobně se dá pracovat s kategorií částečně mimo bloky. Jen zde ze smluv nevyřadíte celou parcelu, ale na některých můžete zadat srážku výměry. Parcely s větší výměrou neužívané plochy vyhledáte opět nejlépe v navigaci. Seřadíte dle výměry, přepnutím do katastru opět prověříte v mapě a na smlouvě můžete pro srážku výměry využít ikonu tuštičky v záložce užívání. Přejdeme k funkci bilance osoby. Tento režim bilance umožní vybrat konkrétního vlastníka a zjistit, jak je to z jeho pozemky v modulu smlouvy při vyhodnocení oproti půdním blokům. Tuto funkci využijete například při revizi smlouvy s jakýmkoliv větším vlastníkem, například obcí, státním pozemkovým úřadem a dalšími. Program vám umožní okamžitě identifikovat parcely, které jsou ve vašem užívání, ale nejsou nasmlouvané. Podobně jednoduše můžete ihned identifikovat parcely, které jsou nasmlouvané, ale jsou mimo LPISové bloky. Posledním režimem je režim směna. Slouží pro finální vyhodnocení půdy ve směnách s konkurenčními subjekty. Na jedné straně zobrazuje, co vám jiná firma přenechala do užívání a na druhé straně sčítá, co vy jste přenechali této firmě. Nyní víte, jak zpracovat základní výstupy v modulu bilance. Po zpracování bilance je možné začít řešit nedostatky opět v modulu smlouvy. Základním kritériem pro další řešení směn půdy s konkurencí v modulu smlouvy je tzv. Druh smlouvy. Druhem smlouvy se smlouvy dělí na dvě skupiny. První skupina smluv popisuje nájem cizí nemovitosti, nájemní smlouvy, v platbách se potom vyplácí pachtovné. Druhá skupina řeší poskytování nemovitosti jiným uživatelům, takzvané pronájemní smlouvy, v platbách se eviduje inkasovaná částka za pronájem nemovitosti. Podívejme se, jak se individuálně vytváří pronajímatelské smlouvy. V nabídce možnosti smlouvy zkontrolujte či aktivujte nastavení vlastníci parcely nenájemní smlouvy. Nyní pořídíme smlouvu, která eviduje pozemky, jež přenecháváme k užívání ostatním subjektům. Spusťte průvodce zadáním nové smlouvy přes tlačítko Nová a smlouvu zadávejte obvyklým způsobem. Rozdíly jsou v kroku 1, kdy u pronájemních smluv určíme druh a vybereme uživatele. V kroku 6, kdy je vhodné směnné smlouvy zařadit do střediska, které vám kdykoliv umožní rychlý výběr těchto smluv.
A v kroku 7, kdy definujete způsob ocenění a u smluv typu směna nebo náhradní užívání je možné zadat ocenění částkou na smlouvě a tu ponechat nulovou, protože při směnách často nejde o peníze, ale prosté porovnání výměry. Ve spodní části okna modulu smlouvy jsou poté dvě tabulky. V první je definován uživatel pozemku a v druhé se zobrazují vlastníci pozemku. Tímto je návod u konce. Děkujeme za pozornost.